Uznával, že kdo sa ožení, je stará kráva. Mládenci A je nás tu málo, co by sa zdálo, že by nás ešte něco po tamto všem hrálo. A mládenci sláva, každý uznává, že žena jací na nich se prodělává. A nám slunko pálí a v ledne září a nám se všechno vydaří. A chlapci Richarda, jednou svoje stada, pod kopytí důníci. A zem se svela třese, stromy padají v lese, pod kopytí důníci. A Richardo, jak tornádo, a mávají somřem nad hlavou. A pak celé Richardo zpívá píseň do ticha. A ja vám pesničku prisahám, viete čo? Že sa túto pesničku do budúceho roka naučím, lebo ja ho počúvam na rádiu, country rádiu. no.